3. června vypukla v městské části Brno Černovice v mateřské škole v Kneslově ulici zahradní slavnost. Letos počasí akci přálo a tak se všichni sešli ve školní zahradě. Dnes jsme se sešli na zahradě mateřské školy Kneslova jako každým rokem u příležitosti zahradní slavnosti, kterou pořádáme každým rokem. A na této zahradní slavnosti pasujeme naše předškoláky na školáky. A v letošním roce nepřijeli tetiny, ale pozvali jsme brněnské kamarády, kteří nám připravili pěkný pořad a pan král přijel pasovat naše předškoláky. Akce netrpělivě přihlíželi desítky dětí a zábava byla velkolepá. V čestném kole se sešli například sloni, vystřídali je čápy a nakonec se přidali i žáby. Pochopitelně, že účastníky samotného předvedení byly děti a i když si dnes jen tak ještě hrají, o svém budoucím povolání mají jasno. Chtěl být zubařem. Já bych chtěla být doktorka. V letošním roce my jsme trojtřídní mateřská škola, takže máme 75 dětí, v každé třídě je 25 dětí a do školy se nám hlásilo 28 dětí. Dvě děti budou mít odklad, takže 26 dětí bylo dneska pasováno. Já jsem velmi ráda, že tyto akce se pro děti konají, protože je vidět, že oni na ně celý rok čekají a zejména jejich rodiče, ale začínáme zde vidět hlavně i ty babičky, dědečky, tety, kamarády, kteří se skutečně jdou podívat na ty svoje budoucí školáky. Zábavné odpoledne odstartovalo tancem. Rodiče přihlíželi a nestačili se divit, jakých kreací jsou ti nejmenší schopni. Překvapení pro všechny pak byl téměř skutečný osel. Nejenže byl tanečně zdatný, ale údajně je i nejchytřejší v Brně. Dlouho očekávaný okamžik pro předškoláky přišel v zápětí. Společně s panem králem odstartovalo slavnostní pasování. Pasujte na školačku tímto slavnostním pasovačním mečem. Přeju ti, aby všechny školy dobře vystudovala, aby zvířátkům rozuměla, aby se měla ráda. Během těch 3 let, které děti chodí na naši mateřskou školu, tak se je snažíme připravit na další život v základní škole. Děti si užili her, radosti kamarádů a popřáli bychom jim asi, aby měli hodně trpělivosti, hodně zájmu, aby byli zvídaví, aby se jim dařilo, aby se k nám vraceli, i když budou chodit na základní školu, protože z základní školy se k nám na návštěvu chodí i školáci, kteří třeba zrovna v 9. třídě vycházejí ze základní školy vedle Kneslova. Budeme se na ně těšit a přejeme jim jen vše nejlepší do dalšího života. Z tohoto slavnostního dne neodešel nikdo s prázdnou. Předškoláky zdobila veselá trička, v rukou hýčkali pamětní list a sladkou drobnost. Před sebou již mají jen několik málo dnů, které stráví v mateřské škole a pak už hurá do školních lavic.